Spolu vytvořil dosud nejúspěšnější hru ve virtuální realitě, miliony prodaných kopií, další miliony prodaných hudebních skladeb, které složil. Teď po šesti letech ze společnosti odchází a zakládá vlastní nadaci Givin Back a rozjíždí brand neslazených limonád. Jeden z tvůrců Beat Saberu, Jaroslav Beck je hostem DVTV. Dobrý den. Dobrý den. Když jsme spolu mluvili naposledy, tak jste mi popisoval moment, kdy jste se rozhodl pustit do Beat Saberu a to rozhodnutí tehdy podle vás padlo v momentě, kdy jste viděl teaser hry. Zajímalo by mě, co jste viděl teď, když vlastně jako z té společnosti odcházíte a kromě jiných věcí začínáte dělat tohle? No, já jsem měl hlavně pocit, že už jsme dostali do týmu lidi, kteří zvládnou to dělat i bez mě, nebo respektive tu mojí část práce, což byly hudební kolaborace a vlastně celá ta hudební část. A tak jsem si říkal, že vlastně, když už to tak nějak funguje, tak pro mě to je takový taková propustka, abych mohl začít dělat další věci. To jste chtěl od začátku takhle to mít? Um, já jsem vůbec o tom nepřemýšlel, jak to bude vlastně od začátku, ale uh, být sabrou jsem byl 6 let, takže postupem času už, hlavně po akvizici, jsem měl pocit, že už uh, bych rád to dostal do bodu, kdy ten projekt bude fungovat sám za sebe a já můžu zase dělat další věci. Znáte seriál Silicon Valley? Znáte? <laughs> Moc dobře. <laughs> No jenom pro diváky to je vlastně o startupové atmosféře vlastně v Silicon Valley. Takže vlastně jako vy jste jako z hlediska toho seriálu, tak jste splnil vlastně úplně jako maximum. Vybudoval jste, nebo spolu vybudoval jste firmu a prodal jste ji Metě nebo Facebooku. Tak to nebyl vůbec goal tohle to udělat, ale tak z pohledu toho seriálu, tak pro některý foundry startupů to může být goal. Aha. Ale pro mě aspoň důvod, proč já jsem byl v Beat Saberu, tak byl ten, že jsme chtěli vytvořit ten nejlepší možný produkt pro virtuální realitu a právě ten tým, který se nějak jako naskládal za tu dobu, tak si myslím, že uh, už může tvořit tu hru dál a mm. s tím, že já budu spokojený. Mm, jako už přišlo takový ten, jako, jako jasný, že přišel pohled zvenku, ale takový ten pohled, jako dělal bych to trochu jinak. <laughs> uh, já jsem... Viděl video s Georgem Lucasem, který říkal, že když vlastně prodal uh, svůj Lucasfilm Disney, mm -hmm. tak je to jakoby takový pomyslný rozchod a když se lidi rozejdou, tak už by neměli moc jako, dejtovat, takže já vlastně stejně moc nedívám, co se tam děje. Na druhou stranu uh, s lidma jsem ve spojení, takže, ale spíš jako na kamarádský úrovni, mm -hmm. takže vůbec se nechci nějak dlouho do toho, co se tam teď děje nebo ne. Uh, to já jsem... <laughs> To já jsem, jako, zase tak naivní jsem nebyl, že by se tady teď, jako, sázel, jako, co všechno mají, nebo by měli dělat jinak. Spíš, jako, jestli vevnitř, ve vás, vlastně, když, jako, jste udělal ten úkrok, jako, je něco takového, jako, že, dělal bych to jinak. A právě, že paradoxně, asi ani ne. Já, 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 jsem, já jsem šťastný, jak to dopadlo, i vlastně, i můj odchod, tak to bylo vlastně super, že to, že to bylo tak, jako, naturální a... a Právě je, že to, že to je až jako nudně, nudně hezký, si říkám. <laughs> <laughs> to je teda opravdu hrozná nuda. <laughs> Potom, když tuhle tu fotku zmenšíme a dáme vedlení fotku toho produktu, kterým se zaobíráte v podstatě teď, což znamená, uh, uh, ta společnost se jmenuje KENS. KENS, plechovky. Jasně, plechovky. Jako co tyhle ty dvě věci mají společného? Nic a to je na tom skvělý. <laughs> Vůbec nic? Uh, ne. Právě, jako hodně lidí se mi na to ptám, ale já vlastně, mě se na tomhle to líbí to, nebo vlastně důvod, proč tady plechovky existuje, je ten, že já dlouhodobě se snažím nějak korigovat cukr a vlastně vlastně trošku to zavinil Beat protože já od doby, kdy jsme odstartovali Beat tak jsem fakt v jednom kole a zjistil jsem, že vlastně, když piju cukr nebo když prostě jim něco sladkého tak asi jako každý, tak mě prostě to nakopne na 10 minut, a pak jsem hodinu unavený, mm. jak kdyby vás bouchly nějakou palicí po hlavě a pak mám chuť na další snack, ale pak je to problém, když máte za den 10 meetingů a v noci ve 12 musíte volat s Amerikou s obrovským major labelem, tak jako těch sladkých věcí za den musíte sníst tisíc, abyste furt se nějak držel. Mm. No, já jsem zjistil, že vlastně, když ten cukr držím na úplném minimu, tak vlastně naopak jsem hyperproduktivní, mám dobrou náladu, protože mi tam nic nespajkuje, ten inzulín. A tak vlastně jsem si říkal, že by bylo možná docela dobré se trošku věnovat něčemu, co vlastně ten inzulín nespajkuje. A tím, jak jsem byl často v Americe, tak jsem viděl limonády, které v sobě neměly žádný cukr a vlastně nebyly vůbec sladký. A mě to úplně nadchlo, protože jsem si říkal, proč něco tak jako fundamentálního, jako je voda, proč do toho cpem tolik toho cukru? Mm -hmm. A to, pak, když jsem se díval tady v Česku, jestli je nějaká možnost, tak se mi tady nic moc nelíbilo, nebo ani jako nechutnaly mi ty varianty, které tady jsou, a tak jsem si sobecky udělal pro sebe limonádu. <laughs> a když jsem to poprvé viděl, tak jsem si říkal... No, to jsem se asi překouk, jako to, to asi nebude Jaroslav Bek, jako, který, ho, který ho znám a se kterým jsem mluvil, protože to prostě nedává smysl. Protože prostě, já nevím, by si udělal jako firmu na jako, zvukařský sluchátka, jako, no, nebo prostě je. něco, co zná, něco od počítačů a tak dále. Um, jako, jak moc jste třeba před rokem jako věděl něco o jako gastrobiznisu? Nic. Jako, že vůbec, Jak hodně o tom víte teď? <laughs> Taky nic, ale <laughs> super, právě v tom, jako celý ten point je ten, že já vlastně jsem se bavil s kamarádama, že něco takového by jsem sám pro sebe tady Aha. chtěl udělat, že pochopitelně o tom nevím nic, ale že si myslím, že je to důležitý, protože když prostě děti piju limonádu, ve kterých je prostě v té plechovce 35 gramů cukru, tak já si nemyslím, že to je dobrý A, a, tak jsem si říkal, že když něco takového chci já, tak je možné, že to může chtít i víc lidí a právě tím, jak tady moc nebylo na výběr, že buď když jdu do restaurace, tak buď vám nabídnou vodu anebo něco sladkého, a nic fakt není mezi prostě. Mm -hmm. Tak a, jsem si řekl, že to prostě musím udělat a, sám pro sebe a oslovil jsem lidi právě v biznesu, kteří limonády vyrábí nebo jako vyrábí a dělají je třeba 20 let. Mm -hmm. A právě se bleskově úplně dal dohromady tým lidí, kteří vlastně který to zajímalo a líbila se jim vůbec ta, ta, ta myšlenka. Takže najednou tady to je a já jsem sám překvapený, jak to prostě přišlo všechno dohromady. Vy jste, jenom pardon, já si vzpomínám na jednu takovou větu, kterou jste už je to pár let, jako co jste říkal, vlastně ohledně, mám pocit, asi prodeje více budou tehdy mm. metě, tak jste říkal, jako, že se musí to pořád jako štípat, vlastně, jako jestli to je skutečně, že vy jste i teď trochu překvapený. Já, já jsem úplně v šoku, no. <laughs> ale, ale je to super, právě, že ten ohlas, který na to máme, tak je mm. skvělej, že jsem až překvapený zase a hlavně jsem zjistil, že mě vlastně hrozně baví vidět lidi, třeba i chodit po městě s těma plechovkama v ruce mm -hmm. a to jedinou věc, co jsem si slíbil po odchodu z Beat je, že už chci dělat jenom věci, které mi dávají nějakým způsobem smysl, že už prostě nechci tradovat ten svůj čas za věci, které tomu, abych vydělával peníze. Což si nemyslím, že bych nikdy dělal, ale vyloženě teď už to mám úplně jakože zakázan sám sobě. A... To jste si teda dost jako ořezal pracovní příležitosti, bych skoro řekl, nebo ne? No, a to je to nejlepší, co se může stát, ne? Že děláte už jenom věci, které vás baví, nebo máte pocit, že mají nějaký přínos. Aha. Takže právě tohle třeba, já v tom vidím přínos, že lidi můžou teď jako balancovat mhm. cukr. Ehm, jako dokážu si představit, že když vstoupíte do něčeho jako úplně nového, což pravděpodobně asi úplně na začátku Beat Saber pro vás třeba byl, tak na ta jste tou hrou vlastně jako spolu vytvářeli celou tu industrii, mm -hmm. jako VR. Tak v takovéhle pozici jste u, u Limonát? Musel jste se něco naučit jako úplně od základu? Uh, no, já si nemyslím, že bys. Jako teoreticky jo a i ne. Tohle to není žádná revoluce prostě. A jako limonády, které nemají cukr nebo prvoplánově nejsou sladký, hmm. tak už myslím, že i na našem marketu nějaký jsou a ve světě jich je spoustu. Akorát já mám trošku pocit, že není vyloženě zajetá firma, která by se za to postavila, protože ty zajetý firmy třeba i prodávají sladký nápoje, takže je to trošku jako blbý říct. Možná byste si na ten cukr mohli dávat trošku jako pozor. Hmm. Ale co já vím. Každopádně já se, mě baví na tom, že já se učím pořád všechno, učím se uh, právě, jak uh, biologicky funguje cukr, a vlastně mám teď jako důvod, že v tom ležet, takže si to dost tak jako nerdovsky užívám. <laughs> <laughs> um, ještě k Beat Saberu. Um, a opravte mě, jestli se pletu, ale mám pocit, že od té doby, co jste s Beat Saberem jako vyšli na trh, vlastně, začali být tak úspěšní, tak vlastně už nic tak úspěšného není ve VR. Uh, zatím ne. A, a já doufám, že se to brzo změní.